Je to tady magický okamžik, za chvilku řekneme, kdo bude pátým interpretem českého Mejdanu s Impulzem. Prosím, zatím ticho ve studiu, snad jenom prozradím, že na Facebooku to teď vysíláme živě a já to udělám trochu jinak. Na Mejdanu vystoupí Ondra Málek, Martin Kasal a Jindra Polák. Už víte? Já myslím, že tušíte. Dámy a pánové, pátým účinkujícím na českém Mejdanu s Impulzem je kapela Jelen! Ahoj! A jdeme na to, kluci, hrajte! Raz, dva, tři, a dva, tři! Když se kouknu z okna, vidím listopad a chci pryč. Žádnej strom tak rychle neopád, jak náš chtíš. Už nejsi, co zbývala, zmizel hřích. Dřív si u okna čekala na první sníh. Hej, háj, za dolinou z čistýho nebe se blejská. Hej, háj, tvojí vinou zpívám tu, že se mi stejská. Stejská. Zvláštní, jak to utíká další rok. Já se marně snažím chytit taxíka do lepších slov. Motám se ode zdi ke zdi, nedržím směr. Někdy popadnu štěstí, ale většinou ne. Oh, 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 hej, háj, za dolinou z čistýho nebe se blejská. Hej, háj, tvojí vinou zpívám tu, že se mi stejská. Stejská. Nejsi, co zbývala, zmizel hřích. Dřív si u okna čekala na první sníh. Žádnej strom tak rychle neopad, jako náš díčo. Když se kouknu z okna, vidím listopad a chci pryč, pryč. Oh, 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 hej, háj, za dolinou z čistýho nebe se blejská. Hej, háj, tvojí vinou zpívám tu, že se mi stejská. Hej, háj, za dolinou čistýho nebe se blejská. Hej, háj, tvojí vinou zpívám tu, že se mi stejská. Stejská. Jelen, dalším účinkujícím na českém Mejdanu s Impulzem. Pánové, po třetí na téhle velké akci. Co vy, český Mejdan s Impulzem a O2 Arena? Tradiční otevírací otázka. Pro nás je to od začátku obrovský zážitek, obrovská čest, že vlastně se můžeme podívat do těchto krásných prostor, velkých prostor a vlastně po boku umělců, který od začátku máme rádi, kteří jsou pro nás inspirace, největší vlastně hvězdy naší scény, takže pro nás je to vždycky obrovský zážitek. Pořád jsou skromní, tak to má vypadat. Pánové, mně se líbí vždycky poslouchat a vidět muzikanty po té dovolené.
ne, po té pauze, která je většinou lednová, stejně jako Miraj, nabouchaní, plní energie. Jak proběhla vaše dovolená? Protože vy jste v polovině vašeho koncertního turné Půlnoční vlak Michala Tučného, to znamená písničky Michala Tučného ve vašem Jelením kabátě. Co dovolená, kluci, povídejte, jak probíhala? No tak my jsme vlastně všichni, speciálně jak jsme tady všichni tři, jsme strávili dovolenou v kruhu rodinným. Užili jsme si to, vlastně vynahradili jsme si to, co jsme nemohli si s rodinama užít během turné. A je to takový vtipný, protože my vždycky se těšíme na ty Vánoce, těšíme se, jak opravdu si odpočineme, jak to bude hezký, jak bude klid. A pak většinou tak jako ten první, druhý týden po těch Vánocích je to dobrý a pak vlastně začnou tak jako chodit ty zprávy a volat si říkají, když už vlastně jako někam jedeme. To... A rodiny z toho mají, kluci, jak vy jste odpočívali? Byli jste doma nebo jste cestovali exotické kraje, destinace, Bali a tak dál? Tak kluci z kapely byli, Tomáš byl v Tajsku a my, jak říkal Indra, byli jsme doma a plánovali jsme další část našeho turné a potom náš přibyslavský koncert ještě, takže furt bylo co dělat. Domácí přibyslavský jo. tradiční koncert, co na něj chystáte? Po kolikáté bude vlastně? Bude to po druhý, už teďka, začali jsme jakoby loni v květnu, ale to jsme si říkali, že z toho uděláme víc jako festival, takže jsme pozvali Miraje, Voxela, Simu Martausovou a ještě další bandy a naše kamarády, takže to máme prostě na celý odpoledne, na celý večer a bude to úžasný, tak 16. května v Přibyslavě. Fanoušky. To zní dobře, tak jsme to trochu zpropagovali, ale tak to má být. Dobré akce se musí posílat do světa, ale ta zásadní akce pro nás je Český Mejdan s Impulzem 17.10. Ticket Portal a Ticket Master, zde si můžete koupit vstupenky a dnes mám ve studiu kapelu Jelen. Kluci, těšíme se na vás. Ondra Málek, Martin Kasal a Jindra Polák, kterému se taky občas říká pan Jindra Jelen. Dobrý den, pane Jelen. Dobrý den. Jak často se to stává? Tak stává se to jednou za čas, ale jednou už dokonce to vyšlo v novinách. Vyšlo, že zpěvák Jindřich Jelen. To bylo vtipný, protože já nejsem ani Jindřich, ani Jelen, takže to je fakt vtipný. Jak jsi vlastně oficiálně? Já jsem oficiálně Jindra. To je taková naše rodinná zvláštnost z tátovo strany, že všichni v té rodině, všichni kluci jsou Jindrové. Jindra, no u nás jsou vlastně milové zase. Kluci, vy jste v loňském roce vydali desku, která se týkala hudby a tvorby Michala Tučného. Koncertnímu turné se daří, ale vy už jste plní nových informací ohledně nové desky. Tedy, jaká bude? Bude typicky jelenovská nebo ustřelíte někam jinam? Bude tam R&B nebo trochu techna? Jak to bude vypadat? Já myslím, že se úplně finální podobu necháme překvapit, ale vlastně je to přesně tak. Teďko ještě dojíždíme turné vlastně k desce Michala Tučného, ale průběžně pracujeme na novém materiálu. My to vždycky máme tak, že trošku jako se necháme uníst tou muzikou, kam si řekne, ale myslím si, že jako že by se děli zásadní zvraty, že bychom ujeli do elektroniky a operního zpěvu, to se asi nestane. Ale tak třeba si myslím, že nějaký nový vlivy přece jenom se posunem v životě tam budou. Uvidíme, necháme se překvapit. Kluci, kde je tou hlavní hybnou pákou v rámci tvorby? Tvoříte společně nebo třeba jeden napíše nějaký motiv a pak to doděláte, jak to je doopravdy? No, tím, jak jsme vlastně rozdělený na Prahu a Přibyslav, půl kapely je tam a půl tam, tak tvoříme každý v tom svém hýzdečku a posíláme si písničky a potom se sejdeme třeba dneska nebo včera jsme se sešli a děláme takový sešny, kde si to všechno zahrajeme a každý k tomu něco řekne, každý k tomu něco doplní a vlastně takhle tvoříme. Kolik je připraveno skladeb a kolik se jich může vejít na desku? Tak máme jich tam zhruba 19 až 20, nějaký si myslím, že ještě napíšem a na desku jich dáme, kolik myslíš? Tak dáme si tak 12. 11, 12. Kdo bude mít to poslední slovo? Nebo to bude demokraticky? No uvidíme, jestli demokraticky, ale rozhodně to nějak společně vyřešíme. Rádi bychom to do konce roku měli hotový, aby jsme příští rok na jaře mohli vyrazit na nějaký větší turné a představit to fanouškům, protože opravdu chceme nějaký posun udělat a hrozně se na to těším, že zapojíme zase nový prvky do té muziky. Vy jste kapela, která je oblíbená, která hraje, kolik už máte teď asi zhruba nasmlouváno vystoupení pro ten rok 20? Kromě Českého Mejdanu s Impulzem. Kromě Českého Mejdanu s Impulzem teď máme zhruba úplně plný léto, máme i plný jaro, takže vlastně teď v únoru začínáme s našima koncertama, v létě nás čekají snad skoro všechny festivaly, co jsou, čeká nás vlastně v červnu, myslím si, že 9. ve Žlutých lázních společný koncert se slovenskou kapelou IMT Smile, na to se moc těšíme. Výborně, výborně. To bude taková příjemná vsuvka. A trochu střed žánru malinko. Já si myslím, že ne, tak ta muzika je příbuzná, jako všeobecně, kluci jsou skvělí, my se potkáváme už dlouho vlastně na koncertech, na festiácích, bavili jsme se moc krát a chtěli jsme udělat něco společného, takže teď to vyšlo, tak to bude moc hezký, pak nás čekáme Mejdán a uvidíme na podzim, ale myslím si, že podzim bude ve znamení hodně natáčení desky a finišování. Kluci, ať se to všechno vydaří, pojďme si zahrát.
Co to bude? Tak já si myslím, že si můžeme zahrát písničku Nashville, která je ještě taková pozvánka vlastně na závěr toho našeho turné. Je to písnička, která vznikla z nedokončeného demáče Michala Tučného, Zdeňka Rytíře. My jsme ji dopsali a dali jsme ji na desku a mají moc rádi. Pro posluchače Rádia Impuls skupina Jelen, která vystoupí 17. října na českém mejdanu s Impulsem, kde? V O2 aréně. Jdeme na to, kucí. Díky. Tak jedem na Nashville, tam je dost místa pro toho, kdo písně v srdci má. Mnohý z nás už tam byl, další se chystá, pohni kostrou, rychlík nečeká. Půlnoční vlak letí krajem, tuhle bitvu neprohrajem, nezáleží na tom, kdo je šéf. Je tu krásně, je tu čisto, má tu svoje volné místo, každý, kdo má v žilách naší krev. Oho, Nashville, oh Nashville, každý prkno toho pódia nám říká, že tu včera Johnny Cash byl. Oho, Nashville, oh Nashville, když se nedostanem do Nashville, taky tady můžem tuhle píseň hrát. Hvězdy a tuláci, jména a tváře, v každém báru zní kytary tón. S ránem se vytrácí neonů záře, utichnou šarvátky a schon. Půlnoční vlak letí nocí, dostanem se bez pomoci, tam, kde Henka William se znají. Je tu krásně, je tu milo, vážně se nám poštěstilo poznat tenhle zaslíbený kraj. Oho, Nashville, oh Nashville, každý prkno toho pódia nám říká, že tu včera Johnny Cash byl. Oho, Nashville, oh Nashville, když se nedostanem do Nashville, taky tady můžem tuhle píseň hrát. Oho, Nashville, oh Nashville, každý prkno toho pódia nám říká, že tu včera Johnny Cash byl. Oho, Nashville, oh Nashville, když se nedostanem do Nashville, taky tady můžem tuhle píseň hrát. Pánové, vždycky, když slyšíme, když jedu s dětma v autě, slyším písničku Magdalena, tak moje dcera povyskočí asi o 10 pater výš, protože ona je Magdalena. Takže je velmi šťastná, velmi spokojená. Tahle písnička prý vznikla v tramvaji, je to tak? Je to tak, nebo aspoň z části. Vlastně ta písnička byla původně kluků, ještě z jejich předchozí kapely Šatlava. A když jsme začali dávat materiál dohromady na naší první desku, tak jsme ji vzali, trošku jsme ji překopali a předělali jsme text a furt jsme nemohli kápnout na to, jak dodělat refrén. Jsem jednou tenkrát jsem jezdil pravidelně ráno, večer, samozřejmě do práce, z práce, tramvají a měl jsem tam čas a jednou jsem takhle jel a přede mnou seděla holka a telefonovala, zatímco já jsem jel do té práce, tak ona vysvětlovala svýmu příteli nebo muži, proč se teprve teď vrací domů a kde vlastně byla. Trošku se o to jako zamotávala a mě vlastně najednou, že říkám, to je ta naše Magdalena, to je super, a než jsem jel do té práce, tak to bylo dopsaný. Krásně, která je vaše vlastně nejoblíbenější skladba, vždycky, když hrajete, na kterou se těšíte? Jsou to ty hlavní hity, na které se těší publikum, které sázíte až na konci, nebo jak to je? Většinou ne, já to mám třeba tak, že vždycky, když objevíme nějakou písničku v repertoáru, kterou jsme dlouho nehráli, teďka jsme to měli třeba písnička To světlo si, to je úplně nádherná věc, tak se zamiluju vždycky do nějaké takové starší věci. A jo, je to tak, no, že ty starší písničky mají něco do sebe, když to hraješ pak moc často, tak je fakt, že už to tak nevnímáš, tu energii. Když, ale všechny jsou skvělý, jako nemůžu říct, která je nejlepší. Já mám rád Slunovrat třeba. Já mám rád všechny. A to je dobře. Jindro, ty jsi teď dal velice zajímavý status na Instagramu, kde jsi napsal spoustu zajímavých myšlenek. Jaký čeká rok tebe a kapelu?
Mám tím na mysli čínský horoskop. Čínský horoskop, já jsem si dočet, že rok železné krysy, což mě zaujalo. Já jsem krysa, jsem se někde slyšel v tom čínském horoskopu prý. Já si myslím, že jsem koza, ale nejsem se úplně jistý. No, my jsme všichni jelen, takže to je v pohodě. Co to je za znamení? To musíme najít, já myslím, že tam je jelen, ale nevím, co to, nevím, jak to je. V tom čínském horoskopu nejsem silnej. Ale tak prostě nás čeká, tenhle rok má být ve znamení změn a katarzí a tak, a tak se na to těšíme, protože pro nás je to hlavně rok ve znamení jednak samozřejmě koncertů, jako vždycky, ve znamení setkávání se s kamarádama, ale tím, že prostě jsme začali dělat zase tu novou desku, zase scházíme ve studiu a tvoříme, tak já si myslím, že v tomhle tom ten rok bude tvůrčí a že bude naplňující pro nás. Posouvá se dál. Jak vlastně dlouho funguje kapela Jelen? Je to 6 let už. Šest krásných let. Šest krásných let a doufám, že to bude ještě jednou, dvakrát, třikrát tolik. Co 10krát? Pánové, jdeme hrát, pojďme si dát nějakou skladbu. Tu, co dáte, to bude která? Dáme si Světlo ve tmě, to je taková naše koncertní oblíbená písnička, bez který si neumíme vůbec představit život. To znamená, že tuhle skladbu uslyšíme také 17.10. s největší pravděpodobností na akci, která se jmenuje, teď jsem to zapomněl, Český Mejdan s Impulzem. Kluci, Jelen, právě teď živě ve studiu Impulzu. Jedem! Zbudně, až si všichni budou myslet, že jsem chcíp. Utečeme spolu někam, kde nám bude líp. Utečeme spolu někam, kde nás nechají žít, jak budem chtít. Tak už přestaň brečerit, já jenom tvrdě spal. Přece bych tě tady samotnou nenechal. Přece bych tě tady nenechal samotnou toulat se tmou. Chci bejt tvý světlo ve tmě, dej mi ruku a veď mě, když se den k večeru naklání. Pak zas já vem u tebe nocná zebe píseň vlky odhání. Neříkej mi jménem, ať nás nikdo nepozná. Já jsem prostě já a ty jsi moje princezna. Já jsem prostě já a ty jsi moje princezna. Přelíbezná. Seříznem si bříška prstů kvůli otiskům. Na pobřeží ve Francii koupíme si dům. Na pobřeží ve Francii koupíme si hrad a půjdeme spát. Chci bejt tvý světlo ve tmě, dej mi ruku a veď mě, když se den k večeru naklání. Pak zas já vem u tebe nocná zebe píseň vlky odhání. Přestaň brečet, já jenom tvrdě spal. Přece bych tě tady samotnou nenechal. Přece bych tě tady nenechal samotnou toulat se tmou. Chci bejt tvý světlo ve tmě, dej mi ruku a ve tmě, když se den k večeru naklání. Pak zas já vem u tebe noc na sebe píseň vlky odhání. Tvý světlo ve tmě, dej mi ruku a ve tmě, když se den k večeru naklání. Pak zas já vem u tebe noc na sebe píseň vlky odhání. Jo!
My všichni jsme Jelen a všichni budeme Jelen 17.10. v O2 Areně. Pánové, děkuju za dnešní čas, který jste věnovali Rádiu Impuls. Nejbližší termín koncertu, teď pro vás. 8. února, Flídek Místek. 8. února, Flídek Místek, je to tak. Tak tam bude velký Mejdan. Pánové, díky moc ještě jednou a... Děkujeme. My moc děkujeme za pozvání, těšíme se na viděnou na Mejdanu a užijte si krásný nový rok Železný krysy. Bude to stát za to.